Pokud vstoupím do křoví, video končí. Jako tohle by nemuselo být teoreticky až tak těžký. Sice teda dneska je na tohle zrovna blbá mapa, Stormy Plains, ale... Pokusíme se o to, no. No koho si na to vezmu? Tyka. No tak pojďme na to, no. Takže... Musím si sakra dávat bacha na ty křovíky, na ty keříky, nebo já nevím. A já úplně... Doufejme, že to fakt nepokazím, protože já se chci snažit a zároveň chci vyhrát, protože sakra, už se blížím k 6000 pohárků, což je prostě velice nice. Kamo, jak to mám, dobrý, nevlez jsem do něj. Kamo, to mi nedělej! Je dobře, že jsem si vzal toho tyka, můžu být v klidu takhle vzadu hezky, můžu si v klidu snipit, nebo snipit. No, prostě můžu tady takhle srabačit na ty lidičky. Já na ně hodím ultinu. Měj se pěkně, nice, ten půjde ke dnu, ten půjde ke dnu. A co je s mým teammatem jako? Bracho, to mi nedělej. Ne, tohle mi vážně nedělej. Bracho, pochop, že já nemůžu do keříku. V tomhle to mě nesmíš nechat samotného. To ne, bo. Bo. A je to v rici, a je to v rici. Teď jsou furt všechny týmy. Co se to děje? No, a robot. A robot. A já nemám kam utíct, protože nemůžu co? Nemůžu do keříku! Sice jsme prohráli, ale nebyl jsem v keříku. No tak třeba k téhle čestce ani nemůžu jít prostě. Jak ní nemůžu reálně. Dobře. Furt v čilu, furt v klidu. Žádné křovíky nebudou. Žádné křovíky nebudou. Jinak jsem rád, že se vám líbilo. Že se vám líbil první díl reakcí na funny momenty v Brawl Stars. Popravdě jsem nečekal, že vás to bude bavit, ale tak hej. Jsem velice rád, že vás to baví. Uvidíme, jestli budu dělat ty videa často. No a teďka se spíš tady fokusuju na to, abych dal tuhle tu šelinu. Jako můžu jít blíž, ale... No a já třeba tady vrchem nemůžu... Jo, mohl bych tam projít. Zrovna tady bych mohl projít, dobře. Dobře, dole je Tara a Bibina. Tara a Bibina, OK. To bylo close, oh shit. Barley! Nahitovaný Barley! Mrtvej Barley! Tak a Poco půjde taky k zemi, bráško. Poco taky půjde k zemi, musíme zabít ten tým. Nice. No tam nejdu ani za nic, tam nejdu ani... Poco! Un poco loco, ititití, roroto. Tak ten je mrtvej, ale... Jo, já on se nahýloval. Ježíš Maria! Kámo, já se fakt modlím, abych nevlezl do křůvka. Ne, Poco. Showdown. Kdo z koho? Nech to! Šelina. Dobře, dole už se perou, jak na to tak koukám, ale docela agresivně, kámo, ten Jean tady. Kamaráde, ne, já to hezky takhle obejdu. Dobře, to jsem vážně nemusel dělat. A přesně tohle já nemůžu dělat. Díky brácho. Děkuji moc krát, bratane. Tak vůbec. Nejdeš nic. Akorát umřeš. Zbytečně si to prodlužuješ. To nemá cenu. Robot. To nechci. Aj, Jean. To je můj teammate. Ty magore. Showdown! Jo! Jdu dolů. Ne! Dělám cash, dělám věci, co jsou fresh. Radši běž, já mám všechno, co ty chceš. Beru víno, beru žut, ty seš nepodstatnej fůl. Nemáš žádný hodnoty a děláš jenom drahoty. Jsi jako Two-Face, bipolární idiot. Do roka, do dne, mám další milion. Zářím jak lampion, běžím jak šampion. Jednou velkej, jak jsou hvězdí Orion.